Jo. Ten je prázdnej. Se můžu jít podívat do jedničky? Na to chat. Počkáme tedy. Tak já si jdu podívat do jedničky. Na tady? Tady teda stojíme. No. Abych tě nepřekážel. Jo. Můžeš přijít pod náhodou průvodčí? To nevím, co to je. Já jsem tady. Paní průvodčí jsme jeli, ne? A máme jednu stanici. Je, by se neposerala. To není možný, to je nána. No, už ona je jedna, že překáže. Tak my tady nepřekážíme. Aby se... Tady ten má tentokrát 5 vagónů. Tady vedle se zavřou dveře. Co?
tady se zavřu. Jsem jenom natočil, jak se... Už? Jo, už se zemřeli. Připrav si lístek. Dobrý. Tak je tady na prodejní, že tam nikdo není. Budou hlásit. Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku vyšší kvality číslo 606 Salubia ze stanice Praha v nádraží do stanice Chep. Tento vlak zastavuje ve stanicích Teplice v Čechách, Bílina, Most, Jirkov zastávka, Chomutov město, Chomutov, Kadaň Prunéřov, Klášterec nad Ohří, Ostrov nad Ohří, Karlovy Vary, Chodov, Sokolov a Kinšperk nad Ohří. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete ve vlakových průvodcích nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Teplice v Čechách, pravidelný příjezd v 17 hodin 4 minuty. Jako když boural ten vlak a ty lidi, co stály, byli nejvíc zraněni. Jo. No jasně, že jo. Už je úplně logické. To mají špatně udělaný, tady to logické. Držím si lístek. A jak to uděláš? Co? Aby se ukázal tu kulturskou jedinou lístek. Dokážu si poradit. Jo? Thank you.
Dobrý den. Jsem viděla, ne? Ale jedete zpátky. Jo. Děkuju. Thank you.
Jo. Thank you.